Čau, vítejte na mojem serveru. Ne na mojem, teda na týpku jednoho, jenže já znám admina. Já mám totiž jiný server a je to dobré. Já znám jenom ale z Minecraftu admina, že on mi pomáhal hodně a tak. Takže jsem na více admina, nálazička, nebo. Ano, mám tady celkem dobrý dům, dobrou zbroj. Jo, tu many items nefunguje, protože mi to píše toto. Mám skin jenom pro single player, takže mi to funguje moc dobře. Tady nám ukážu náš společný sklep ode mě a od kámoše. Tady máme enchant table, společnou truhlu, moji truhlu, slepice a teď jdem do jeho baráku, protože on není online. Pěkný baráček, akorát nemá vysoký strop. Ukážu vám tohleto. Tak, teď si jde tady. Uvidíte jednu část baráku mojho. Pokoj, tam je terasa. Na kámoše v pokoji dělání. A uvidíte. Prostě. Další video bude z mého Minecraft serveru. Už nemůžu točit plochu, protože nemám ten správný program. Nemám. Nejde mi to prostě. Ano, ale aspoň za to můžu točit Minecraft, takže jsem rád aspoň z toho. Když je jenom jeden, zatím Fraps mi šel, stál jsem jich tak nějak 5, ale šel jenom 2, 3, takže ten vám doporučuji, co máte horší notebook. To tady velice pěkný server. Je vlastně kámoš má zablokované dveře. Ale mám ještě v bedně pár diamantů. Hej, já už jsem se nějak na hlavu. Mluvám se to slovo. Diamanty, knihy, kosti, kostní lůčky a tak dále. Ještě mám nouzové s magií. Taky toto. A to